Takže čau lidi, já se dneska jdu na výšku se samíčkem. Venku je teda jako pěkná zima, jakože mě se tam moc nechce, ale je to tak, co bych pro vás neudělala. Takhle je tam zima. No, já se půjdu převlíct a ozvu se vám. Já se asi jako vemu tady ty rajtky a tady to tričko, jakože jo, to půjde. Jsme převlečení. Vzala jsem si k tomu ještě tady tu mikinu a tyhle ty botičky. Asi taková půjde. Jdu se nasnídat, no. Co k tomu víc mám říct. Moje snídaně be like je asi jakože kolem, no jako po 12, no jakože, ale to nevadí. Jsem po snídani a právě se rozhoduji, jestli si mám vzít tady tu modro, šedo, černou bundu, anebo tady tu čistě černou bundu. Tak pro příště, kdo bude chtít, tak tady to je jednička, ta čistě černá a modro, černo, šedá dvojka. Napište dolů do komentářů. Tak nakonec jsem se rozhodla pro modro, šedo, černou. Ještě si tady někde vyberu rukavičky a mám takovouhle helmu, jinou nemám, takže je tu teda jako pěkně zima, je tady všude sníh. A já si jdu připravit samíčka. Ještě nevím, jestli si ho vemu na uzdečku nebo na to, nebo na hákamara, ale je to spíš na, nevím, uvidíme. Když tak mi napište do komentářů. Tak teďka si ho teda jako vemu takhle na hákamara, si bereme ještě čištění nějaký. Asi vemu tady to růžový, nebo tamhle to fialový. A jdem si pro něj. Ještě mu vezmeme takhle modrou odpacku a na tom pojedeme. Právě si jdeme pro samíčka. Vzala jsem mu oranžovou ohlávku a modrý vodítko. Modrou ohlávku ještě jako nemám, ale to nevadí. Samíčka už tady máme na ohlávkovaného a chyceného a jdeme směrem k úvazišti. Tak pojď. Samíčka už tady máme na úvazišti a jdeme ho pořádně celýho vydrbat, viď? Hlavně tady to má plný sena. Víc samíčku. Tak jdem na to. Mám uzbu, až to budu mít. Tak, samíčka už máme i převlečenou v tom, čem pojede. Stačí ho přeuzdit. Víc samíčku. Tak vám ozvu, až ho přeuzdíme. Samíčka už máme přeužděného, takže asi už jdeme. S samíčkem už jsme vyrazili. Já si za chvilku nasednu tamhle někde a půjdeme dál, viď? Tak tady někde si nasedneme vícemi a půjdeme tady ten kopec nahoru. Tak těpeme nahoru, těpeme. Tady klušeme krásně po louce. Jedem. To je hodný kluk. Jedem. Tak těpeme dál, tady za chvilku bude potůček tamhle. Teda aspoň jak si to pamatuju, když možný, že vyschl. Ne, je tady. Je tu potůček. Samíček to asi normálně přejde dle mého. Budem doufat, že ho nepřeskočí, dobrý. A teďka půjdeme doleva tamhle a potom znova doleva. On asi ví, kudy jdeme. Jo, ví, kudy jdeme. Super. No a takhle těpeme dál a dál. Si pokusíme tady na cestě krásně. Víc samíčků. Louka. Tady bez sedla kluk. Jsem tady právě se samíčkem těpem do velkého kopce, že jo, sami, no, to se nic neřekne. A samíček nám tady sám těpe. Bílej, jo. No, a my jdeme dál a dál. Krásnou krajinou. Ježiši, kam jdeš? Tak pojď. Tak jsme na louce.
skoro, teda jako hodně skoro, ale tak právě si jdeme sesednout, protože aby se samíček stihl, Ježiši, čekej, vykrokovat. Čekej, no poslední skutku. Veď sami. Máme tady samíčka a stačí mi přendat tady tu deku modrou, na tady tu černohnědou a Hakamore na zpátky na ohlávku. Samíka už máme převlečenho a naohlávkovaného a jdeme domů. Pojď. Už jsem vypustila samíka, doufám, že se vám video líbilo a